ten, kdo vás teďka bude zdržovat před obědem, jsem já, před dalším lidem, který vás budu zdržovat před obědem. Budu dneska mluvit o Dlaždicích. Jmenuji se Ondra Nekola, tady máte nějaké kontakty na Mastodon a případně, kdybyste mi chtěli někdy poslat e-mail. Pokud mi budete posílat e-mail, že se vám ta přednáška nelíbila, tak mi ho neposílejte. Nejdřív, o čem ta přednáška nebude? Nebude o Dlaždičkách, který máte na záchodě jako na jiných místech, a nebude o Dlaždičkách, který máte v rovině. A než se dostanu, k čemu to bude, tak se zeptám, kdo tady nějak jako používá Windows? OK, vtip. Používáme, máme jich tady minimálně 8, ale pouští se rovnit světlo. MacOS. Linuxe. Android. iOS. A je tady někdo, kdo používá nějaký Windows Manager na nějakém vzpomínacím systému, který je dlaždičkový? Tak potom to bude. Asi jste si všimli, že jako mezi mobilama a desktopama jsou trošinku rozdíly. Třeba ty mobily vám jako ukazují jednu věc naraz, teďka jako, no, jako na výšku, na šířku. Tak jako dokonce byl takový pokrok, že vám můžou jako mobily ukazovat jako dvě aplikace naraz vedle sebe. Na desktopu už jako drahně let je jako celkem normální, že máte jako víc aplikací zkušených, ty aplikace mají nějaký okna, ty okna se překlívají, můžete tam s nimi nějak jako šaškovat, schovávat si okýnko za okýnko, pak jako uvažovat, jako pod kterým okýnkem máte to okýnko, který právě hledáte. Tohle je, pokud se nepletu, přímo z první MacOSu, a takhle to vypadá jako dneska na moderním, jako brutálně usability všechno navrhovaným systému, což je GNOME. Jako, asi je tam jako nějaký rozdíl. Počet barev. Kulatý rohy. Kulatý rohy, jo, správně. Výhoda těch okýnek je, že jako jak, je to poměrně jednoduché vysvětlit i lidem, jako jsou třeba moji rodiče, že jako jak tam jednou pochopit koncept toho šmudlání myší sem a tam, tak už se jako v tom celkem zorientujou. Ne tak dobře jako na tom mobilu, ale zorientujou. A pak je tady jako nějaká jako skupina desktopových prostředí, který to dělá jako úplně jinak. A který prostě jako se musí jako vysvětlit poměrně podrobně, aby to člověk začal používat, ale se to přináší nějaké výhody. Ten rozdíl je asi jako mezi Vimkem a nějakým jako Visual Studio Code nebo něčím podobným. To jedno je intuitivní, a pak je tam jako to Visual Studio, kde prostě... Takhle nějak jako vypadá platonický ideál dlaždičkovýho window manageru. Přirozený prostředí window okýnek je jako jedno vedle druhýho. Ideálně tak, aby zaplnili plochu. Tohle co je zrovna z MacOSu, protože ta tradice je samozřejmě Unixová, ale snad pro každý operační systém, včetně MacOSu, existují různé udělátka, vychytávky a podobné věci, které vám umožňují získat podobný přístup k ovládání těch oken. Tohle je Amethyst, tohle je na MacOSu Ubuy, a těch systémů je tam je tak jako asi 10 aktuálně, mezi kterými jako můžete vybírat a vybírat si prostě jako, jakou úroveň bolesti jste jako v dané situaci ještě ochotný akceptovat od svého window manageru. Tímhle tím směrem jako postupují i
jako mainstreamový linuxový prostředí. Tohle to jsou nějaký demíčka, které vypadly z usability skupiny na Gnomu. Tak asi sednu a ukážu, jak to vypadá doopravdy a proč je to vlastně možná dobrý nápad se nad tím zamyslet. Já mám několik oken, jak jsem říkal, jako jejich přirozený prostředí je vedle sebe. Nepřekrývat se. To neznamená, že to nejde. Jako klidně tady můžu mít nějakou variant, klidně tady můžu mít vlastně jako nějaký okno, který překrývá ostatní okna. A jako není to nelegální. Teď se vrátím nějakým jako těm třem původním oknům. Ty se tady prostě jako spokojeně žijou. Jsou to jako všechno jsou plnotuční Firefoxové. Důvod, proč se mi to líbí, je, že se můžu velmi pohodlně ovládat pomocí čistě klávesnice. Takže teďka prostě jako nevidíte, ale mačkám klávesy a přepínám se mezi okny. Zázrak. Můžu to pomocí klávesnice poměrně jednoduše popřehazovávat a tak dále. To, co je jako koncepční rozdíl proti těm běžným přístupům, je, že ta okna jsou v nějakém vztahu. Není tam každý okno za svých, aby překrylo ty ostatní, ale tady prostě jsou tři okna vedle sebe. Vědí ta okna, že spolu sousedí. Mačkám nějakou klávesu, která mi umožní resizovat. A když se resizuje jedno, tak se společně resizují ta ostatní. To vypadá, že to je vlastně jako trochu na houby a ono to je trochu na houby, ale zároveň si představte, že prostě jako máte někde posunutý tohle okno třeba s posunu ho na další desktop. A máte třeba nějakou dokumentaci, píšete tady prostě jako v terminálu něco a chcete si tu dokumentaci zvětšovat, zmenšovat a tak dále. Tohle je poměrně velký oprus, pokud se pokoušíte to dělat v tom konceptu těch plovoucích oken, protože jako, když něco zvětšíte, tak ty ostatní věci se nezměnčejí, začíná se to překrývat, kde si cosi. Já si myslím, že teďka bych asi dal prostor pro otázky, protože samozřejmě jako první otázka, která jako, nejspíš padne, je prostě jako, k čemu je to dobrý, k ničemu. Akorát prostě jako je to další způsob, jak o těch oknech uvažovat a když to dostanete do rukou, tak je to jako velice příjemný. Ale jako nepřinese to nic navíc ve smyslu, cokoliv jste schopný udělat plovoucích oknech nakonec, z těch plovoucích oknech prostě jako našoupete myšítkem, akorát, že tady to prostě jako dostanete zadarmo po tom půl roce, kde se to snažíte naučit.